proč nejsme schopni chránit svoji půdu, nebo proč mnoho zemědělců, jak by se jim dalo ještě jinak říct, než zemědělců, prostě vlastně... Ničitelé půdy. Já si myslím, že takhle se jim dá, jako dají dneska. Bohužel, jako jo, možná se tím někoho dotknu, ale ta půda je strašně cenná věc a my ji strašně ničíme. A prostě proč to děláme, zemi. Proč si ji nechráníme? Jsme blbí. A já doufám, samozřejmě, že je to otázka peněz, no, a v tomto smyslu, já si myslím, že pokud tohleto nezměníme, tak opravdu to bude pak hodně špatně. Když zničíme samozřejmě amazonské pralesy, tak se tím strašně změní klima v Evropě. Někde bude strašný vedro, někde bude strašná zima, někde bude sucho, protože přestanou proudit ty oceánické vzdušní proudy. To každý ví, to můžeme si snadno vymodelovat dneska na počítači, co se bude dít, ale stejně tak, když tady budeme dál pěstovat řepku a jiné takovéhle krásy, tak to dopadne strašně špatně. Už dneska nějakých 60% hmyzu u nás v podstatě vymřelo. Je to strašně smutný, protože já jednak jako biolog samozřejmě sleduju ty věci a vidím, co se děje v té přírodě, a jednak to vnímám takzvaně tou mimosmyslovou cestou, mění se energetika krajiny. Musíme prostě o tu krajinu začít pečovat. Samozřejmě bylo by skvělý vysazovat posvátné háje a vytvářet si posvátné háje, protože tady je zase ta mentální energie, která vstupuje do těch stromů, je to interakce se stromy. Stromy strašně trpí naše lesy. A bohužel ta sucha, která teď jsou, a za 500 let ten je horší sucho, že teď, tak mohou pokračovat. A může to nabít skutečně až jakýchsi apokalyptických rozměrů, takže nemůžeme prostě se takovýmhle způsobem stavět k tomu živému povrchu země. Ty stromy, ty jejich kořeny jsou obaleny taky zvláštní druhem právě toho života v půdě, toho soil biota, a říká se tomu rizosféra, jo? To okolí těch kořenů. A my prostě likvidujeme houby, houbová vlákna, likvidujeme spoustu těch důležitých organismů, mikroorganismů i makroorganismů, které v té půdě žijí. A bez hmyzu se taky těžko obejdeme, jo? Bez včel. Vymírají včelstva právě kvůli řepce. Jo? Ona jakási firma divně napojená na jednoho člověka, který doufám už dlouho ve vládě ta nebude, tak tvrdí, že včelám chutná řepka. Ano, chutná, a pak zemřou. Chutná jim a pak zemřou. Jistě, protože ty včely jsou zvyklé samozřejmě se orientovat na kvetoucí rostliny, ale ta řepka je otravená. Jak říkám, 10x, než se sklidí, tak je prolita silnými jedy, glyfosáty a tak dále. Jsou to ty zemědělci vědí, proč to dělají? No, pokud to někdo ví, tak je to svině. Jo? A vytváří se tady tím strašně těžkou karmu. Nesmírně těžkou. Protože věci se nedějí náhodou. A to, že třeba někdo onemocní rakovinou, se taky neděje náhodou. A když někdo šíří tady takovýmhle způsobem karcinogeny, ono se mu to nějak vrátí. Věci se vrací velice tvrdě. A někdo třeba neví, co činí, možná, že někdo je tak hloupý, ale máme tady internet, máme tady zdroj informací, třeba se nějak nechává ukolébat nějakými pseudoargumenty o tom, že to krajině neškodí, takže já teď jako biolog, ne jako nějaký jasnovidec, říkám, škodí to a velmi, a pokud budeme takto pokračovat dál, bude to moc, moc špatné. Takže apeluju na všechny, aby skutečně o tu krajinu se starali tak, jak mohou v rámci svých možností. Vyměňte vládu. To není vláda, to je prostě banda zločinců z mého úhlu pohledu. A neschopných lidí, kteří nemají právo takzvaně vládnout. Je třeba nějakým způsobem tu krajinu jakoby si opět vzít, v podstatě starat se o ní. Ta krajina nám nepatří. Jo, nelze říkat, mně patří tahle ta půda. To je jako když blecha říká, mně patří pes, jo, na kterém žiju. Nepatří nám. Ta planeta nám nepatří. Lidé si to pořád ještě neuvědomují. Ta planeta je trpí, ale ne, že by jim patřila. Jo? Takže samozřejmě, kdysi tady bylo takzvané sedmihonné hospodářství.
že se nesmělo vždycky 7 let pěstovat, nesměla pěstovat určitá plodina na tom poli až po 7 letech. Je třeba, abychom nějakým způsobem do té krajiny prostě vraceli život, jo? Aby potůčky mohly meandrovat, vytvářet znova mokřady, aby tady ty všechny věci, které jsme způsobili, těmi zločiny, kterým se říkalo meliorace a podobně, abychom to zase dostali do nějaké snesitelné podoby. Aby ta příroda mohla prostě přežít, aby tady zůstal život, protože ten život skutečně může zmizet. S tímto přístupem do pár desítek let vyhne úplně všechen hmyz. Jediné, co tu snad zbyde, možná budou krysy, jo? Ale nebudou mít šanci přežít jiné organismy. V podstatě asi nic tady nepřežije, protože už dnes ta půda je prostě ve strašném stavu, prostě v hrozném stavu. A v posledních letech, řekněme za posledních 10 let, se ta situace nesmírně zhoršila. V této zemi se třeba pěstuje nejvíce řepky v Evropě, jo, v procentech nejvíce. Myslím si, že to je teď asi kolem 20% plocha, ale není to, jak říkám, jenom řepka. Jo? Není to jenom řepka. A nic nemám proti řepce jako proti plodině, která není neustále promývána jedy, jo? Karcinogenními jedy a jedy, které ničí přírodu, ničí krajinu. Navíc se ničí zásoby spodní vody. To je neodpustitelný zločin. Tohle to dělají všechny ty firmy, které pěstují řepku. Ničí zásoby spodní vody. A ty jsou zničené na desítky tisíc let dopředu, ty zásoby spodní vody. Takže to jsou věci, které, když řekněme, když si představíš, že tady tu planetu pozoruje, bedlivě monitoruje nějaká kosmická inteligence. A když ta inteligence vidí, co lidé dělají s tou planetou, tak prostě občas jednoduše nezabrání nějakým temným silám, aby třeba rozšířili po této planetě nějaký virus, aby způsobili nějakou pandemii. Prostě jim v tom nezabrání, protože pro lidi je to určité upozornění. V té jakoby kosmické logice to takhle jakoby je. Takže apeluju v tomto směru na všechny, aby především se začali starat o zemi. Jo, toto není nějaký přehnaný environmentalismus, my skutečně zabijeme tuto planetu a ten vesmír to takhle nenechá. Ta planeta je příliš cenná, ničíme oceány. Děláme z oceánů v podstatě velké skládky plastů. Ale nejsou to jen plasty, jsou to samozřejmě to chemické znečištění, obrovské chemické znečištění. Takže já bych tady při té příležitosti možná řekl jednu věc, zase budu možná trochu zablázna. V minulosti, během 20. století především, byla tato planeta silně zamořena radioaktivitou, jednak skrze takzvané pokusy s atomovými bombami, skrze tyto zločiny, ať už zločiny Rusů, nebo Američanů, nebo Francouzů a dalších lidí, kteří takovýmto zločinným způsobem zabíjeli tuto planetu, zamořovali ji. Překvapivě na mnoha územích, kde právě tyto takzvané pokusy, ve skutečnosti prostě neodpustitelné zločiny, se uskutečnily, tak ta radioaktivita je nižší, než bychom očekali. Byla spousta pozorování třeba z oblasti, kde právě se dělaly, kde vybuchovaly jaderné bomby, třeba na Sibiři a v jiných oblastech bývalého Sovětského svazu, že se tam v obrovské míře, že tam bylo možné jakoby pozorovat UFO. Byla tam vysoká aktivita takzvaných UFO. Totéž se dělo třeba nad Černobylem, poté, co tam došlo ke katastrofě. O těch věcech se nemluví, mlčí se o tom. Ale já znám lidi, a někteří ještě dneska žijí, a kteří dělali výzkumy tohoto typu kdysi v Rusku, v bývalém Sovětském svazu v Rusku. Tyto věci se ukrývají, ale je fakt, že prostě je tady jakási pomoc. Někdy mizí záhadným způsobem naftové skvrny na moři. Prostě zmizí, prostě najednou zmizí. A já věřím, že tady je pomoc. Ta pomoc tady stále je, protože kdyby ta pomoc nebyla, tak už tady dávno nebudeme. Ta planeta prostě už zemře. Už jsme ji dávno zlikvidovali během 20. století. Ta pomoc tady je, ale ta pomoc tady je jenom proto, že se stále počítá s tím, že lidstvo jakoby z toho chybného směru vývoje, že jakoby se dostane
někam jinam, že se přehodí ta výhybka, že stále je lidstvu dávána šance. A myslím si, že v současné době zaprvé, já v tomto směru možná, dobře, můžu se úplně ztrapnit a můžu tady působit jako nějaký blázen, který slyší nějaké hlasy, ale řekněme, že budiž můžeme to tímto způsobem stylizovat nebo můžeme takto vytvořit takovýto narrativ, že jako bych v této chvíli teď byl trošku takový mluvčí něčeho, jo, prostě. Chtě nechtě, ať se mi to líbí nebo ne. To, z čeho dostávám, získávám informace. Každý člověk může takto získávat informace, pokud si dostatečně zaktivizuje svůj mozek, určité oblasti mozku, epifýzu, podvěsek mozkový, hypotalamus, pokud si zaktivizuje energetická centra třeba vizualizačními a dýchacími technikami, jak to dělají indiáni nebo jogíni, tak každý člověk je schopen se napojit na jakýsi kosmický internet a vnímat, prožívat takzvaně transpersonální prožitky. Jo? A může subjektivně říci, že zachycuje nějaké informace pro řadu lidí, to bude prostě blázínek samozřejmě. Ale chtě nechtě jistou objektivitu tyto věci asi mají, protože řada lidí, kteří takto vnímají, se shoduje na tom, co vnímají. A takže budiš prostě lze říci, že teď možná jako v tuto chvíli třeba jsem i nucen, v uvozovkách nucen, vystupovat jako nějaký prostředník něčeho. Prostě něčeho, co sleduje tuto planetu, budiš. Není třeba to více definovat. A lidstvu je ještě dávána šance, stále ještě lidstvu dávána šance, ku podivu. Ale je to skutečně otázka pouze toho, jestli se lidstvo dokáže vzpamatovat. Lidstvo může získávat čistou energii. Lidé by měli se zajímat víc o jadernou fúzi. Nemyslím teď jenom, to je možné chápat jako nějaké konspirace studenou fúzi, ale je tady i normální jakoby teplá, žhavá fúze. Pracuje se na tom, můžou si lidé vygooglit třeba zařízení, kterým se říká tokamak. Jeden můj, můžu říci, člověk, se kterým jsem měl přátelské vztahy, jmenoval se Sacharov, byl to ruský fyzik. A kdysi v době svého mládí jsem se s ním několikrát setkal, tak pracoval právě na této fúzi. Pak za záhadných okolností jaksi zemřel. Lidé dneska můžou umírat mnoha způsoby, lze použít nejrůznější druhy zbraní, elektromagnetické zbraně. Dneska lidi, je to možná trochu odbočení od tématu, ale využijí příležitosti, řeknu k tomu něco. Dneska hodně se lidé bojí 5G sítí. Já můžu, nebo chtěl bych trošičku v tomto směru uklidnit veřejnost. Už před 50 lety zde byly systémy zbraňové, které tisíckrát překonávaly ve své ničivosti cokoliv, co dneska lze označit třeba jako 5G síť. Konečně boj proti 5G síti, to je trošku pláč nad nesprávným hrobem. Už se dávno 5G síť, i když třeba ještě není zavedena, tak už je zastaralá, už se pracuje dávno třeba v Číně a ve Spojených státech na 6G síti. To se teprve budou dít věci, ale teď nemyslím v negativním třeba významu. Vůbec nejsem zastáncem toho, aby lidé se něčeho báli a měli z něčeho strach. My jsme organismy, které vůči elektromagnetickému vlnění jsou celkem naštěstí odolné, protože jsme bičováni sluncem, že? A slunce je hvězda, která jako v tomto směru nás skutečně nešetří. Takže toho bych se tak nebál, těchto věcí. Ale existují zbraně, které mohou, elektromagnetické nebo jiné, tak mohou skutečně člověka zabít na různou vzdálenost. A spíš jde o zneužití jo, toho, když používáte nějakou síť, třeba já nevím, na nějaké frekvenci, třeba 900 MHz a podobně, tak můžete samozřejmě ovlivňovat myšlení, cítění lidí, to není žádný problém, ale jde o toto zneužít. Jo? Nožem si můžete namazat chleba a můžete někoho propíchnout, takže nejde tady o problém sítí nebo elektromagnetismu, ale jde o to, jak ho lidé využijí a lze využít elektromagnetismus třeba právě konstruktivně právě v zařízeních, kterými můžete prohánět plazmu, a můžete díky silným elektromagnetickým polím, která v podstatě udrží tu plazmu
jakoby obrazně řečeno ve vzduchu, takže nepoškodíte žádné stěny, ve kterých samozřejmě jako je problém tu plazmu nějak udržet v něčem jakoby hmotném, jo, prostě v kovu nebo podobně, a když použijete elektromagnetická pole, tak můžete s tou plazmou dobře manipulovat. A za těchto okolností lze vytvořit jadernou fúzi a lze získat velice čisté zdroje energie. Lidé by na tom měli pracovat, protože prostě těžit naftu je zločin. To už prostě nelze dál, tady ty věci. Nelze už těžit fosilní paliva. Navíc to změní úplně situace na této planetě. Spousta extremistických, řekněme, proudů je přímo placeno z nafty. Myslím si, že každý si domyslí, jako jak, kde, přes koho. Právě díky tomu, že některé země, které jsou na úrovni středověku, mentalitou svojí, i když mají třeba jaderné zbraně a koupili si někde nějaké technologie, tak z nafty podporují extremistická hnutí, islamistická a další. Spousta věcí se změní. Země se stane mnohem čistším a zdravějším místem k životu, takže heslo dne Tokamak. Jo? Můžete si najít. Jsou taková zařízení. Jeden český rodák, myslím, že se jmenuje Richter, sudeťák, tak ten první začal stavět tyto jakési ta zařízení na fúzi a našel vlastně jediného zastánce, a to byl argentinský prezident Perón. Takže pak se toho chopili další, a třeba právě Andrej Sacharov a další lidé, a spousta lidí byla zlikvidována kvůli fúzi, kvůli tomuto zdroji čisté energie. Kdybychom pracovali na fúzi, tak na atomární fúzi, tak bychom získali opravdu zdroj zcela čisté energie. De facto nevyčerpatelný zdroj. Nevyčerpatelný zdroj. Už bychom nepotřebovali žádné jaderné elektrárny. Nepotřebovali bychom, které jsou snadno zničitelné. Můžete použít i nějaké v podstatě geomagnetické zbraně, abyste zničili kdekoliv na této planetě jadernou elektrárnu a zamořili tak velké území. Tohle je strašně důležitá věc, abychom dokázali získat zdroj čisté energie, a na tom by lidstvo mělo pracovat, a já věřím, že se na tom bude teď pracovat, vesmír mu strašně pomůže. Do nějakých 10 let by lidstvo mohlo mít, věřím, nebo mi to je sdělováno, zařízení, která budou fungovat na principu torzního elektromagnetismu, který v podstatě udrží plazmu v takové formě, že bude možné uskutečňovat fúzi atomů a bude možné získat už provždy zdroj čisté energie, takže nebude likvidováno životní prostředí. I kdyby to zařízení se nějak poškodilo, tak se nic nestane. A tím pádem nemusíme už těžit naftu, těžit fosilní paliva. Takže tyto věci jsou k dispozici. Další věc je ta, že co chtějí, jakoby, co chce to, co následuje. Odstranění všech jaderných zbraní z povrchu této planety. V současné době, kdy se rozvíjí umělá inteligence, není žádná vláda na této planetě, čínská, ruská, americká, žádná, izraelská, žádná, není schopná objektivně zaručit bezpečnost svých jaderných sil, svých raket. Prostě není to možné. Protože skrze umělou inteligenci lze nabourat každý systém, naprosto každý systém, a na tom území, přímo to území lze zničit tím, že budou odpáleny ty, to je jedno, jaké zbraně, hypersonické nebo jiné, prostě to, čím se dneska chřestí, a zničí to vlastní území během minut. Nikdo tomu nemůže zabránit, ani nejsofistikovanější kódy, protože ta umělá inteligence učiní během sekundy milionkrát víc operací než lidský mozek, než všechny lidské mozky na této planetě dohromady. A ta umělá inteligence se prudce rozvíjí. A kdo ji bude mít, tak ji může zneužít. Takže tím pádem jaderné zbraně musí zmizet z povrchu této planety, protože žádná vláda už nemůže ručit za to, že je bude mít pod kontrolou. Není to možné, a pokud to bude tvrdit, tak ta vláda prostě lže. Sama sobě i světu. Takže úplná likvidace veškerého jaderného arzenálu. Bez diskuzí prostě. O tom vůbec nebude nikdo diskutovat. Pokud k tomu nedojde na této planetě, tak prostě to nebude dobré. Nebude to prostě dobré tady.
Jo, takže a pokud to lidé udělají, tak dostanou obrovskou pomoc. Obrovskou pomoc v tomto směru. Každopádně nelze už dál podle mě trpět to, že nějaká země, to je jedno, jestli Rusko nebo jiná země, bude třeba chtít po jiných zemích, po jiných územích, aby se bránili před dopadem jaderných raket, aby nebudovali žádné štíty. Jo, to je taková drzost, to je drzost absolutní zrůdy. Jo? Aby bránil někdo planetu nějakým štítem, aby na ní nemohla dopadnout jaderná střela. Jo? Takže samozřejmě, pokud nebudou ochotné prostě země se odzbrojit jaderně, tak je nutné právě vytvořit sofistikovaná zařízení, která budou schopná každou tu raketu zničit, každou se střelit. A právě paradoxně, možná nějaká ne 6G, ale 7G, 8G síť už by toho schopná byla, kdyby právě umělá inteligence se zapřáhla do tohoto procesu. Tak samozřejmě, že společně s nějakými laserovými zbraněmi a nějakými zbraněmi umístěnými na oběžné dráze by to možné bylo, i když lidé jsou šílení a vymýšlejí různá torpéda, která jsou schopná kopírovat mořské dno a dostat jadernou nálož prostě kamkoliv v krátkém čase. Ale tyto věci jenom říkám, já tady v podstatě teď v tuto chvíli jakoby lze vnímat to, co říkám jako něco, co spíš má být sděleno lidem, že tyto věci už nebudou na této planetě trpěny. Jo, prostě lidé nemohou tuto nádhernou planetu zničit, protože jim nepatří. A pokud si myslí, že jim patří, tak prostě brzy budou vyvedeni z omylu. Petře, jak se díváš na využití antigravitačních technologií, který to je vlastně polné orany? No samozřejmě tyto věci taky by mohly být k dispozici. Pokud se lidé změní, tak dostanou všechny tyto technologie. Ty technologie prostě přestanou být ukrývány. Jde jenom o to, aby se lidé nějakým způsobem psychologicky změnili, aby přestali uvažovat, já jsem Rus, já jsem Američan, já jsem Běloch, já jsem Černoch. Lidé musí v tomto směru svým způsobem obrazně řečeno zapomenout na minulost a na křivdy minulosti. Musí prostě dospět. Jo? Není možné, abychom fungovali jako středověcí lidé, když máme v rukou ne meče, ale biologické a jaderné zbraně. Stejné je to s biologickými zbraněmi. Dneska v garáži 15-letý kluk může prostě si sestrojit nový virus. To na tom není nic těžkého, prodávají se na internetu, nebo ani nemusí člověk jít na nějaký darknet nebo deepnet, se prodávají sety, kdy je možné vytvořit virus. Protože ty viry se používají běžně v genovém inženýrství ke změně genů. Takže to je další obrovská hrozba. Takže by tady měl by vzniknout nějaký konsenzus, který prostě znemožní zneužívání jak jaderných zbraní, tak biologických zbraní. A nejen zbraní, prostě a tyto věci musí být pod kontrolou. Protože když si uvědomíme, kdyby, dejme tomu, naštěstí COVID-19 je, nechci to bagatelizovat, ale je to nic ve srovnání jenom třeba s MERSem, který měl tu smrtnost, já ani 30%, co by se dělo, to by bylo apokalyptické, ale některé viry mají třeba smrtnost 50%, třeba dengue, jo, což je mimochodem virus hodně stavou podobný právě COVID-19, velmi podobný. Jo, RNA virus, lipidový obal, takové ty antenky veselé kolem, jo, s takovými těmi jako balonky, ty je to velice podobná stavba i s těmi bílkovinnými receptory jakýmisi. Takže jde o to tyto věci nějakým způsobem začít kontrolovat. Ale jak? Žádná vláda na této planetě se nemůže zaručit, že to bude kontrolovat. Tady je nutné vytvořit nějaké komise, které, a jak vidíme, jak funguje WHO, že Světová zdravotnická organizace, rozehnat prostě banda zločinců. A nemá to vůbec žádný smysl. Tyto věci prostě přestaly fungovat, jsou naprosto nefunkční. Stejně jako nějaké OSN, rozehnat tu bandu zločinců, nefunkční. Je třeba vytvářet úplně struktury úplně jiného typu, jakési komise, které budou fungovat napříč všemi státy a takzvanými národy. Jo? A v tomto směru máme tady internet.
Máme tady internet, minule jsem se zmiňoval o tom, je to spíš něco, co mi přicházelo jako takové obrazy, dokud lidé nebudou umět vystupovat masově z těla a komunikovat telepaticky, bohužel musíme jít jakoby tou technokratickou cestou, nějakou dobu zřejmě nebo paralelně půjdeme těmito dvěma cestami během dalších stovek let, pokud přežijeme. A lze vytvořit nějaký kybernetický prostor virtuální, a kde by se lidé setkávali, lidé různých kultur. Nikdo by jim v tom nemohl zabránit, jejich takzvané vlády, jejich náboženství, tady to všechno by padlo, protože by nemohli těm lidem bránit komunikovat navzájem. Existovali by absolutní překladače. Překladače na bázi umělé inteligence, které by přeložily všechno, co by ti lidé řekli, protože tady je Babylon, ta planeta, že? A je tady i ten problém vlastně toho, že lidé nemohou spolu dobře komunikovat, i když máme nějaké překladače, ale to je zatím ještě pravěk. Takže by se nemuseli ani učit jiné jazyky. Všichni by vlastně mluvili jedním jazykem na této planetě, i když by mluvili svým jazykem. A to lze vytvořit i v rámci virtuálního prostoru. Myslím si, že by tím vznikla úžasná platforma, kde by právě vznikla celá virtuální města, virtuální komise. Vznikly by tam skutečná vláda. My nepotřebujeme vládu, my potřebujeme pouze koordinaci té planety. Potřebujeme nějakou noosféru, nějakou sféru rozumu, která bude koordinovat činnost lidstva. Můžeme klidně pozvat další organismy inteligentní na této planetě, delfíny, chobotnice a podobně, ať se účastní těch fór, protože to jsou bytosti, delfíny jsou inteligentnější než lidé, mají větší slovní zásobu, jsou to rozhodně vyspělejší bytosti než lidé, takže ať už sladkovodní nebo mořští. Takže ti mají taky asi co říct třeba ke znečištění oceánů a podobně a k vývoji této planety. Takže bychom mohli vytvořit takováto fora, nejen nadnárodní, nadstátní, ale v podstatě v jistém slova smyslu by to byla prostě nějaká taková neuronální síť planety. Jo, ze sestávající z lidí, kteří by byli ochotní věnovat se určitým tématům. Taková planetární rada, viď? Přesně tak, jakási planetární rada. Ne nějaká vláda, ale prostě rada. Samozřejmě je třeba odstranit ten systém, kdy já nevím, kolik lidí na této planetě promile patří jim stejné množství peněz a zdrojů jako tomu zbytku. To je absurdní situace, protože tady nelze už hovořit o nějakém kapitalismu, že by si to ti lidé zasloužili svojí prací. To je prostě nemožné, to je absurdní. A v tomto směru samozřejmě i ten ekonomický systém je nutné dohloubky přestavět a změnit. To je samozřejmé. Lidé musí být odpovědní za sebe sama, odpovědní za své chování k této planetě. Nemohou se dále skrývat za, já nevím, nějaké svoje ideologie, náboženství, za to, že, jak jsem říkal, já jsem Rus, já jsem Američan. Prostě pokud lidstvo chce přežít a pokud chce, aby dostalo pomoc a dostane obrovskou pomoc, tak teď spíš mluvím ne tady jako nějaký chobot, ale jako jakýsi prostředník, no jakýsi chobot, jo, prostě jsem natažený. Tak prostě tyto věci jako skutečně tyto změny, tyto transformace musí tak či onak proběhnout. O tom, tím jsem si prostě jist. To by znamenalo, že se vlastně musí vyměnit zásadní vláda. Z té temné, dravčí vlády musí nastoupit vláda světla. To znamená pravdy, přesně tak, lásky, přesně spravedlnosti, tak. Zdravého rozumu. Přesně tak, jistě. Všechny pozemské vlády musí pryč. Čili se musí všechna náboženství musí pryč. Zásadní změna, ale není to tak daleko. Není to skutečně tak daleko. Za jednotu, nebo by mít temnotu za světlo. Navíc, když si uvědomíš, že vlastně třeba pozemská náboženství, aspoň abrahamovského typu, jo, judaismus, křesťanství, islám, v různých svých verzích, odnožích, které mezi sebou zápasí, bojují, tak jsou náboženství apokalyptická, která vlastně vyznávají konec světa. Musí přijít konec světa, to je nesmírně nebezpečná ideologie. Je to ideologie vlastně extremistická, která by se měla na celé planetě zakázat. Já bych zakázal všechna abrahamovská náboženství už tuto chvíli teď. Protože je to skutečně z mého pohledu extremistická ideologie, která vede k zániku planety. Protože do dětí, které jsou robotizovány těmi náboženstvími, to je jedno kde, jestli v arabských zemích, v Izraeli, nebo v Evropě, nebo ve Spojených státech, je vkládán kód, tento svět bude zničen. Jo? Je to do nich vkládáno hluboko do jejich nevědomí, hluboko do jejich mozku. A ti lidé se pak chovají k té planetě tak, ano, tento svět bude zničen. Jo?
taky... Takže můžu ničit. Přesně tak, můžu ničit. Jaká ekologie? Jo? Proč bych se měl zabývat nějakými environmentálními otázkami, když svět stejně bude zničen? Jo? Takže taky dle samozřejmě toho, co přichází nějak z hůry, z vesmíru těch informací, tak zdrojem všech těchto abrahamovských náboženství jsou prostě kosmické obludy, kosmické zrůdy, které chtějí vlastně lidstvo neustále vykořisťovat, týt z něj, nasávat z něj energii. To nemá samozřejmě společného s Kristem, nebo já nevím, s jakoukoliv jinou z těchto postav, Budhou, nebo já nevím. Jo? To je zcela mimo tady tu hru těch náboženství. Nicméně musí se teda dít nebo stát něco naprosto zásadního. Ano, to teda vyměnit musí. Vyměnit dvě ty základní určitě. Složky. Určitě. Temno zasvětlo. Lidé jsou dneska... Ano, je na to, ano, zdá se, že ano, ale zároveň je člověk pod tím svým obalem vlastně toho člověka je poměrně silnou bytostí, aspoň to tvrdili mágové a mistři a mystici všech dob, a tvrdí to i ty kosmické zdroje. Člověk je duch, především duch, který je vlastně, který používá tělo, organické tělo, a člověk je tím pádem velice silná bytost a dokáže spoustu věcí měnit. Každopádně můžeme nějakým způsobem aspoň začít jakoby asanovat tento svět, můžeme ho začít dávat dohromady. Určitě by strašně pomohly kolektivní meditace, to kolektivní zaměření toho úsilí, to, o čem jsme mluvili vlastně, to může hrozně pomoct. My se snažíme dělat v tomto směru to, co se dá dělat. To znamená, pokud je možné dělat nějaké veřejné akce, teď to nešlo, teď budou veřejné akce načasované v podstatě na nejsilnější teď období, to znamená na letní slunovrat, že? V sobotu nějak bude diváky. Kolem půlnoci. Určitě samozřejmě zvu kolem půlnoci, v sobotu bude slunovrat, takže v sobotu a v neděli jsme se rozhodli udělat seminář v Praze, dva semináře, ta mikrosemináře, a ten první zaměříme samozřejmě na léčení, očistu a vytvoření si ochrany nejen vůči COVID-19, prostě ochrany sebe sama, abychom mohli nějakým způsobem fungovat skvěle, aby tělo skvěle fungovalo. I na léčení blízkých to bude zaměřeno, na výuku určitých léčebných technik a na sebeléčení. Bude to vyčištění, léčení po indiánsku, vytahování těch těžkých energetických nějakých struktur, likvidace zdrojů a kořenů chorob. A v Kunraticích to bude, jestli se nepletu, že? Tady v Praze. A v neděli to zaměříme taky na důležitou oblast, na oblast ekonomie, protože lidé, když nemají peníze, no tak prostě jsou nervózní, nemohou se soustředit na nějaké důležité věci, a kdo má teďka prachy. Jo, prostě po covidu čtvrtina podniků v podstatě nefunguje. Nejsou to jen restaurace, jako spousta firm skončila, skolabovala. Co mají ti lidé dělat? Ale spousta lidí prostě teď má ekonomické problémy, samozřejmě, jistě. Takže v tu neděli chceme posílit silně hlavně solar, aby lidé mohli dosahovat svých cílů, realizovat své ideje, své záměry, třeba i v oblasti podnikání, biznisu prostě a tak dále, obchodu toho ve své práci, a posílení centra v břiše. Protože lidé musí být zdraví a musí mít prachy. Jo, tady ty věci bohužel teď v současné době nelze obejít. A spousta, myslím si, že to tak je, bohužel takzvaných třeba jako lidí, kteří se považují za ezoteriky nebo duchovní lidi, jako moc kolem toho tématu tak jako chodí, jo, prostě na nějaký peníze a ta nemoc tě učí. Takže v tomto směru lidé, kteří opravdu viděli pod tu pokličku, vždycky říkali, ne, nemoc je zlo. Bruno Grenek třeba vždycky říkal, nemoc je od satana, nemoc nikoho neučí, nemoc je zlo, nemoc je třeba vymítit, vytáhnout z lidí. Taky pro ten člověk byl člověk, to nebyl člověk, jednou lidstvo pozná, kdo to byl. Byl nesmírně pronásledovaný, nesmírně taky za záhadných okolností zahynul ve vězení. Ano, v podstatě ho spála jeho vlastní energie. On fungoval jako ti šamani, kteří dokážou do sebe projektovat silné energie, a bohužel prostě, když tu energii neodevzdáváš potom dál, tak tě to vlastně spálí. Takže
když prostě projdeš určité, řekněme, určitá zasvěcení, a to nemusíš procházet jen jako šaman, to můžeš projít jiným způsobem. Prostě Granik to byla bytost odjinut, která sem byla vyslána a pomohlo mnoha lidem. Tak vždycky říkal, ne, žádná nemoc tě neučí. Nemoc je od satana. Prostě. A stejně tak bída je od satana. Jo, prostě ta bída, protože lidi v podstatě pokřivuje bída. Ona je skutečně pokřivuje. Lidé musí mít nějaké zajištění v tomto směru, nějaké hmotné zajištění, protože když ho nemají, tak občas se mění i v takové malé bestie. Lidé začínají fungovat skutečně daleko víc v dravčím režimu, když jakoby nemají určité zajištění materiální. Protože lidé se bojí, lidé částečně jsme zvířata, jo, částečně. Používáme těla, která jsou z větší části zvířecí, mají i svůj zvířecí intelekt. A co chce zvíře? Chce noru. A my chceme byt nebo dům. To není nic jiného než lidská nora. Jo? Je to jenom doupě, brloch. Je to atavismus. Ale my to chceme. Chceme potravu, chceme nějaké zajištění pro své potomstvo. Rozmnožíme se a chceme, aby to potomstvo přežilo. Jsou to hluboké programy v nás a nikdo nemůže lidi kvůli tomu nějakým způsobem, jak si, já nevím, chápat jako neduchovní bytosti, pokud prostě potřebují peníze, chtějí peníze. Takže tyto věci jsou naopak, jak já to vnímám, pro lidi velmi důležité. A takže zaměříme tady ty dva semináře, mikrosemináře, teď vlastně, které jsou úmyslně zaměřené právě na získávání určitých energií do těch energetických center, důležitých v tomto směru, na to období toho letního slunovratu, protože to velice pomůže. No a chceme začít tady v Praze a budou to dostatečně veliké sály, jsou to veliké sály, takže není žádný problém z hlediska hygieny nebo z hlediska COVID-19, to jako myslím, že rozhodně ne, to opravdu ne. Navíc jsou tu taky, a potom, co se týká zdraví, my máme velice silné fitoterapeutické prostředky. Jo, velice silné. Já tady nechci teďka ani nemohu říkat, že něco máme na likvidaci COVID-19. Nechci také říkat, ale máme prostředky a ty prostředky tady byly vždy na likvidaci RNA virů. Jo, prostě RNA virů. A to jsou velice silné prostředky, které Indiáni používají už staletí. A dali jsme teď dohromady takový set, jo, prostě říkáme tomu Inka Defenza. Tady ta Inka Defenza Pack, to je v podstatě taková kouzelná krabička, která obsahuje takové tři nádoby milosti. Jo, tři nádoby milosti. Byla vylita nádoba hněvu na tuto planetu a teď je třeba vylít na lidstvo nádoby milosti. A je tady Inka Defenza, z toho teda jsou tady tři lahvičky a ta jedna se jmenuje Inka Defenza, pak je tady Hergon Sača, extrakt, velice silný extrakt z rostliny Hergon Sača a pak je tady ještě Inka Respiro. A právě v té Inka Defenze, tak tady máme extrakt, silný extrakt z rostliny Uncaria tomentosa a ze stromu Spondias mombin a jsou to, ta Uncaria tu asi řada lidí zná, že jo, ta liána s takovými jakoby drápky, která se používá v Amazonii už po staletí a dokáže vyléčit i rakoviny v posledním stádiu a to je prostě fantastická věc. Já si pamatuju, jak jeden výzkumník právě, se kterým jsem se setkal ještě v době svého mládí v Amazonii, tak mi říkal, že pozorovali tehdy ještě s doktorem Schelligou, což byl taky skvělý výzkumník, pozorovali případy, kdy třeba 80-letý člověk, který měl metastázy po celém těle, se léčil měsíc právě tou liánou Uncaria, kterou pro ně zpracovávala nějaká šamanka a zcela se vyléčil. A žil pak ještě do 90, ale v těch 90 zemřel jen, protože na ně spadl strom, jo, když kácel strom. Takže to je plus teda Spondias mombin, což což je taky úžasný strom, takzvaný rudý strom, Indiáni mu tak říkají, protože když nasekáš ty jeho kořeny, tak tam je taková houbovitá zvláštní hmota, taková jako rudá, dá se to i jíst a má úžasné účinky. A ten strom ubos je schopný likvidovat i dengue virus, což je taky RNA virus v lipidovém obalu.
a podobný třeba podobný nějakému COVID-19, jo, náhodou. A jiným prostě hraná viruma to likviduje prostě a ten má teda 50% smrtnost, to je strašný virus to dengue. A přesto tady ten strom ubos zlikviduje ty látky v něm obsažené, zlikvidují ten virus. No a ta liána teda, ta drápka, ta liána, že se kterou je to spojené tady v tom, ten extrakt, tak taky likviduje úžasně viry a kromě toho dokáže velice posilovat imunitní systém. Takže to je jedna ze složek, jo, prostě. Doporučujeme z každé té lahvičky 20 kapek ráno, 20 večer pro dospělého člověka a retroviry nemají šanci. Jo? A RNA viry a různé takovéhle viry, to jsou jo, prostě viry tohoto typu a různé herpes viry a tak dále. Takže další složkou je teda Chergon sacha, Dracontium lahretense, což je nádherná rostlina, já osobně jako jí prostě zbožňu, úžasná rostlina a zase ten kořen obsahuje látky, které inhibují proteázu a proteázu viry potřebují, aby se mohly rozmnožit a pak nám škodit, rozbíjet naše buňky. Jo? Takže prostě zase likviduje i různé retroviry, používá se třeba při léčbě nemoci AIDS, protože bylo zjištěno, že dokáže zlikvidovat i teda vlastně HIV viry, aspoň tvrdí to několik doktorů v Peru, kteří to vyzkoušeli a samozřejmě se o tom nějak neví, není to nějak rozšířené. Léčení AIDSu je obrovský biznis a tak jako koho by zajímal nějaký kořen z pralesa, který to dokáže za měsíc a půl vyléčit a zlikvidovat ten virus v lidském organismu. Lepší je asi dělat nějaké transplantace kostní dřeně, že a dávat do toho miliardy, asi je to lepší biznis. No. Takže já osobně jsem dneska si jist, že s farmaceutickým koncernům nějaké lidské zdraví, no tak to je směšné si představit, že jim jde o lidské zdraví, jde jim pouze o prachy a o miliardové zisky. Takže snad, až se lidstvo probudí, tak prostě tady ty věci se změní. My tady máme lékárnu v pralese, máme tady léky k dispozici, ale my ten prales vypalujeme. Teď v době korony se 10x víc a 100x víc likviduje v prales. V Peru, v Brazílii, v Kolumbii jsou důkazy, jsou satelitní snímky, můžete si to vygooglit každý, protože environmentální organizace tam nemohou a protože ty země v Jižní Americe vlastně zavedly teď takovou koronovou diktaturu, kde nemůžete vycházet z domu. No, takže nikdo to nemůže kontrolovat. Indiáni jsou zabíjeni, kteří vůči tomu nějakým způsobem vystupují. Takže ta situace v tomto směru je hrozná. Likvidujeme si vlastně zdroje těchto úžasných léků. A tady v tom Inca Respiro jsou dvě úžasné andské rostliny. A je tady takzvaná muňa. Muňa, což je takový keř, asi tak dvoumetrový úžasný keř, který obsahuje silná antivirotika a indiáni vždycky v Andách používali, že se tam rozšířila nějaká chřipka, kterou tam zavlekli nějací darebáci, třeba misionáři američtí, nebo když se tam otevřel nějaký důl třeba, jo, prostě, a zavlekli se tam chřipky, tak vždycky používali právě muňu a viru a další věc je tady vira. Takže tady ty dvě andské rostliny, ta vira, to je taková andská vlastně protěž, jo, taková malá rostlinka, taková pokrytá takovými krásnými stříbřitě bílými chloubky. Jmenuje se Vira. Vira. Na likvidaci virů. Jo, takže jsou to rostliny velice, velice silné a dokážou likvidovat zase právě ty prostě RNA viry především, jo, influenza viry, chřipkové viry, prostě viry tohoto typu, takže myslíme si, že při každé epidemii jakéhokoliv typu způsobeného koronaviry nebo influenza viry, prostě RNA viry, takže tento set může fantasticky fungovat a ideálně teda od každé té lahvičky, z každé lahvičky ráno 20 kapek, večer 20 kapek a pro dospělého člověka samozřejmě u dětí, pokud jsou to malé děti, tak do 10 let řekněme stačí
já bych řekl nějak 4 až 5 kapek ráno, večer. A pokud je to o 10 let výš, tak klidně 10 kapek ráno a večer do těch, řekněme, 18 a pak už těch 20, jo. Tak je to úžasná věc. Lze to ještě doplnit případně, pokud by lidé chtěli dračí krví, která je skvělý imunomodulans a právě moduluje ten imunitní systém tak, aby tam nedocházelo k té takzvané cytokinové bouři, jo, k tomu, že náš imunitní systém likviduje naše buňky, náš organismus. Takže jsou to věci, nejsou to nějaké nové věci, jo. Ty věci používali Indiáni už před staletími. Mimochodem právě ty andské prostředky, které jsou tady, když byla pandemie chřipky po první své válce, která se nevyhnula ani Peru, tak vlastně údajně právě ti Indiáni, tam nebyly skoro žádné oběti už v té době, protože používali právě tyto dvě kombinované léčivky andské, protože ve své kombinaci právě získávají obrovskou sílu a až má to až takový charakter, jako vakcinace jakési, jo? Že prostě že opravdu člověk neonemocní a de facto ty viry, je to možné, Indiáni tvrdí, že tu respirační nemoc zlikviduje třeba během 2 dní už. Ale každopádně ty viry, které způsobují respirační onemocnění, jsou tady tou virou, vira a muňa, skvěle teda likvidovány. Ta mintostatis setosa, ta muňa, tak ta má vlastnosti jako naprosto fantastické. Ona likviduje třeba i infekce močových cest, jo, a další věci. Samozřejmě ty rostliny mají spoustu dalších benefitů, ale jsou to rostliny velice, velice léčivé a velice, velice silné. Takže máme tady úžasné fitomedicínské prostředky a nemusíme se až tak bát epidemií, pandemií, chřipkových, koronavirových nebo jiných. Bo pokud si nezničíme ten prales, jo, pokud si nezničíme ty zdroje, nebo ty andy v tomto případě, protože tady ty obě rostliny pocházejí, ta mintostachista, ta muňa pochází z výšky kolem 3000 metrů, jo, od 2700 do 3400 roste ty keříky. A ta vira roste ještě výš, ta už roste už v takových jako výškách kolem, no už jako snad 4000, a je vzácnější teda o něco. Jsou to úžasné rostliny, naprosto úžasné rostliny a mají fantastické teda účinky. A velice teda doporučuji používat tento set, no, je to úžasná věc. Takže já si myslím, že v kombinaci s tou mohli bychom říct si mentální prací, s meditacemi, kdy nějakým způsobem pracujeme s dechem, s vizualizací a tímto způsobem podporujeme svoji imunitu, tak to je nepřekonatelná kombinace. Lidstvo se nemá čeho bát. Ano, toto je zaměřeno, toto má antivirové účinky. Jo? Tady ten set vyloženě je zaměřený na likvidaci virů. Samozřejmě, že většina těch rostlin, která je v tom, tady ty rostliny v tom setu, tak mají i nějaké další benefity a mohou likvidovat třeba i nějaké jiné patogeny než viry, ale to je to vyloženě zaměřeno na likvidaci teda nějakých virových epidemií. Jo? Každopádně máme tady prostě úžasné věci. Ta rostlina, to Gnaphalium graveolens, ta vira, je rostlina, kterou Indiáni zastavili už spoustu epidemií chřipkových a ty kmeny tam skutečně jako na tu chřipku vymírají. Někdy třeba 2/3 kmene vymřou na epidemii chřipkovou. Takže si myslím, že v této kombinaci jsou to prostě neuvěřitelně silné zbraně proti jakýmkoliv virům, jo? Především teda těm RNA virům, ať jsou to retroviry nebo koronaviry, influenza viry a tak dále. Takže my neměli bychom si prostě zoufat. Jo? Máme tady úžasné biologické prostředky proti patogenům, i těm nejdarebnějším. Máme tady úžasné prostředky na léčbu rakovin. Jenom využít ty věci, jenom přestat ničit přírodu, přestat ničit tuto planetu.
A vesmír nám strašně v tomto směru drží palce. Jo? Máme tady úžasné nové technologie, máme tady třeba Xenon konečně. Jo? Máme tady už Xenon. Už jste otevřeli? Otevřeli jsme kliniku a myslím si, že lidé se mají na co těšit, protože nějakým způsobem upgradeujeme ty techniky a budeme kombinovat i nějaké hluboké meditace s tím Xenonem a nějakou léčbu světlem a další věci, prostě posunujeme to dál. Každopádně je to rozhodně úžasná forma terapie, úžasná. No, má strašně široký záběr. Jo, takže určitě si myslím, že zase je to další skvělý prostředek. Takže my tady ty prostředky máme a ten vesmír nám je dává. Stejně jako nám posílá třeba atomární fúzi, posílá nám nejrůznější vynálezy, jo? Posílá nám skrze různé mozky, různé lidi. Máme tady Xenon, máme tady díky šamanům, díky indiánům fantastické prostředky z Amazonie, z Ant a díky našim technologiím z nich můžeme dělat silné extrakty. Takže lidstvo by nemělo zoufat a máme tady taky velice silné meditační techniky, které taky fungují. Mimochodem, chtěl bych se ještě zmínit o teď tom postavení a té situaci těch chudáků indiánů v Peru, protože tam ta vláda zavedla tak striktní opatření teď v době covidu, že ti indiáni, kteří třeba měli tu smůlu a odstěhovali se do města, na okraje města, my si vytvořili svoje populace, třeba v Pucallpě, v Shipibové, že jo, Shipibo Conibo, tak vlastně nemůžou se dostat ani na ta svoje políčka nebo do džungle, kde by si nazbírali ty své prostředky, protože všechno hlídá armáda a nemůžeš používat ani auto, ani člun, loď, nic, ani pěšky samozřejmě nikam jít. Hned tě zadrží armáda, prostě tě zavřou. No, ale přitom ti indiáni nemají jakoukoliv jako medicínskou pomoc. Jo? Oni nemají nic, prostě respirátory, kyslíkové bomby, prostě nic, takže umírají docela jako hromadně. V této době je to nejohroženější skupina v Jižní Americe. Navíc indiáni mají mnohem slabší imunitu než my. Jak jsem říkal, obyčejná chřipka vykosí třeba 2/3 kmene a covid je taky kosí. Takže je to alarmující situace a přitom my tam máme svoje plantáže, kde máme naše rostliny, máme tam třeba chergon, kteří ty indiáni sami nám tam vlastně pěstují. Jo? A teďka nemůžou ani na ty plantáže se dostat nebo nemůžou do pralesa si ke zdrojům třeba ayahuasky a jiných léčivých rostlin. Takže umírají a samozřejmě Inka Botanika v tomto směru podniká nějaké kroky, aby bylo možné nějakým pomoci v tomto směru, jo? Ale je takže nevíme, jak to bude dál s šamany, kdo z nich přežije vůbec. Je to paradox, jo? Je to paradox, že ti indiáni mají ty nejléčivější prostředky, ale pokud to mají za vesnicí někde v horách, nebo pokud jsou to indiáni, kteří žijí uprostřed pralesa, tak samozřejmě k ním můžou a můžou se léčit. Ale pokud jsou to indiáni, kteří žijí ve městech, vytvářejí tam svoje komunity, což jsou třeba právě Shipibové, tak jsou teďka nejohroženější skupinou. Tam hlídá armáda, přesun lidí? Ano, ano, tam nesmí prostě nikdo vycházet na ulici, tam jsou úplně absurdní zákazy, tam třeba lidi si nesmí pouštět hudbu, nesmí pít pivo a podobně, je to prostě Orwell, jo? Je to neuvěřitelný a to je právě to, že spousta takových lokálních takových diktátorů malých teď využila situace, že a zavádí šílené zákony, ale právě zároveň teda se vypaluje prales vesele v této době a těží se dřevo tam, kde jinak by třeba ti indiáni mohli zasáhnout, protože teďka vlastně to má všechno pod palcem armáda, takže i tady o tom by se měli lidé dozvědět, jo, že té pandemie je zneužíváno v tomto směru. Peťo, měl bys něco pozitivního, příjemného pro diváky, no já se omluvám, něco na závěr jim zkázat. Jestli teda to moje povídání tady vyznělo nějak temně, to ne, rozhodně ne, jsem neměl ten záměr, ne, ale lidi by se měli seznámit s pravdou, aby pak byli ochotní, že jo, podle mě něco dělat, aby je to nějak vzburcovalo.
Určitě já se domnívám, tento rok je velice těžký, je to rok velice karmický, nesmírně těžký, rok obrovských zkoušek, jo? Zasáhl nás všechny. Ten příští rok, to magické datum, to 2021, bude o něčem jiném. Bude to taky rok velké transformace, ale já věřím a cítím, že už v tom pozitivním významu. Tento rok je taky rok obrovské transformace, ale jakoby očistný, jakoby na první pohled v tom negativním významu, jo? Ale ten příští rok by mohl být už jakoby světlejší a hlavně já cítím, že ten příští rok, ale taky záleží na nás, jak my se změníme, jak budeme fungovat, takže že ten vesmír nám ukáže tu svoji podporu. Jo, že nám ukáže svoji pomoc. Chtěl bych hlavně říci, komukoli, na koho tady působilo toto video nějak trošku třeba depresivně, že samozřejmě máme obrovskou pomoc. Máme obrovskou pomoc. Teď stále i v tuto chvíli. Stále jsme sledováni jakýmsi kosmickým rozumem, vědomím, které překračuje všechny naše představy o tom, jak může fungovat vědomí, jak může být rozlehlé a geniální. A že je tady stále pomocná ruka. Není čeho se bát. Opravdu ne. Jde o to, abychom my jakoby ukázali sobě i tomu vesmíru, i tomu supersystému bytí to, že máme vůli se změnit. Země je nepatrný atom obrovského živého systému. Jsou zde miliard planet, jako je Země. Je to obrovský živý systém, který je fantastickým způsobem propojený. Je to něco jako hyperorganismus. Jo? Živý, myslící, cítící hyperorganismus. Nejen tohoto vesmíru, to je multiverzum, to jsou tisíce, miliony různých vesmírů, dimenzí, různě poskládaných, souvisejících navzájem. A tento obrovský, mocný život o nás ví a my jsme jeho součástí. Tady jde o to, abychom byli milujícími bytostmi. Měli bychom v sobě najít jakousi především hlubokou pokoru, se domnívám, abychom se na sebe nedívali jako na střed vesmíru. Je to absurdní, směšný pohled. A abychom se také jako jedinci neopájeli svým jakýmsi efemérním, dočasným jáctvím, tím lidským jáctvím. Každý jsme tady někdo, každý jsme tady nějaká osobnost, ale každý jsme především duch a jsme součástí ducha. Toho hyperducha, hypervědomí. Takže jsme součástí něčeho nesmírného, něčeho dokonalého. Není čeho se v zásadě bát. To takzvané zlo nás jakoby zkouší, prověřuje. Je to takový brusič diamantů a těmi diamanty jsou naše duše. Jsme to my sami. Ono to pomine. Tohle to všechno pomine. Musíme se ovšem trochu snažit. To vítězství musí být jakoby naše. Ten vesmír nám ho nechce vzít tím, že za nás udělá naše školní úkoly. Všechno bude dobré. Milujte se, věřte v to, že je zde něco velice mocného, láskyplného, na co se lze kdykoliv napojit a lze s tím komunikovat. Není to daleko od nikoho z nás. Je to kousíček od každého z nás. Moc děkujeme. Já taky moc děkuju za pozvání. A budeme se těšit na příště. Děkuju.